Tak, Ostravu jsme úspěšně dobili. Teda osvobodili. Já, evidentně ne. What? Plavenou včíci. Pryč. Běžíš za těma, ty vole, ne? Nemůžete to posílat rychlejc třeba, co? Expresní zásilka, tanky? Ty vole, máme základnu. Nice. Běž mi tady skautovat. Jsi lehký scout? Build your base. To umím. No a konečně se dostáváme k nějaký normální strategii. Doufám, že mi tanky nejsou náchylný na plamenomety. Ne, ale mý vojáci trošku jo. Fuck. Hej, what? Ty svíňucho! Před. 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 A je, to přijde asi o tank. Ne. Ty granátníci jsou jako hodně silný, ale plamenometíci, ty, pff, ty... Jako když je tohle takhle vedle sebe hnedka, tak... Mrtvý, okamžitě. Jeden zásah plamenometíkem, tak půlka je mrtvá, nebo téměř celý. A je. Před! Tak ne. Tak, stavte mi... další jednotky. A vydáme se do obrovského protiútoku s pěchotou. Ne, zapte tohle, zapte tohle! Si připadám teď jako zerk, tyjo, ve StarCraftu. Malý zerlingové tady. Ne! On přijel asi pěti lidí. Zpět, vrejte se. What? Hej, nemůžete se dohodnout? Tyjo, já to nikdy nepostavím. Já nemám už ale Tiberium. On ani neví už. Počkej, tak to je všechno, jako co máme, jo? Cože tady mám dělat v té misi vůbec? První jsme šli všechno complete. Airstrip zničí, target. New object, build a base, destroy remaining non-structures and units. Reinforce will be provided. A kdy? Nebo to už jsem byl providenutej? Jo, počkej, to je ta stejná mapa, ty vole, no jo. To je úplně ta stejná mapa. A teď mi to došlo. Akorát byla minule takhle useknutá. Tady jsme šli nahoru a pak jsme to tady obcházeli. What? OK, nope. Tak to vezmeme horem. Jaj. To bude strašný masakr, až mi ho zabijou granát, mi bouchne a vezme s sebou pět dalších. Dobrý, já jsme zvládli, easy peasy. Jestli tam mají úplně stejný opevnění, tak tohle zdaleka stačit nebude. Udělej díru zatím do zdi, tak. To zvládneš, já ti věřím. Jej, banzai! What? Tak asi ne, no. A je po Ostravě. Nebude lepší se tam nějak probojovat a s inženýrama to zabírat a prodávat a z toho mít prachy. Jsem myslel, že to budeme moc někudy obejít a nahnat inženýry do budov, prodat je a další prachy. Ne! OK, to není dobrý. Začíná to být kritický. Technicky za to nepotřebuji žádný budovy teďka už. A co nepotřebujeme ještě? Silo rozhodně nepotřebujeme. Teď. A nebo nikdy. A odejdeš tam, kde žiješ. Ty voda! Vole, kolik jich mají. Blask. Aspoň jednoho znič. Cože byl za úkol? Wow, ale můžeme... Jasně, já mám hnedka všechny pryč. Dobrá, to zkusíme tady.
Protože tady máme jedno naleziště a tady máme druhý naleziště, no tak uvidíme. Wow. OK, začíná být docela... Tyhle zaby... What? Já ho nepřijel. No tak, OK, to je restart. Tady byla chyba jedna, že mi plamenomečíci hnedka zničili všechny jednotky. OK. Reinforcements have arrived. Command and Conquer si s váma jako opravdu se s váma nemazlí, ale. Vole, dělejte z nich, zabijte ho. Nejsou tady nejlepší ty obyčejný minigunneři? Udělat hordu jejich. Udělat hordu. Hele, další Harvester. Výborně, tak jsme se dostali už dál než včera. On mi všechny přejede. Ty vole, to si... To je jako... What the fuck? Proč jdou tak blízko? Já to nechápu. Tak otoč... raketomečíci, stáhněte se. Tady bych potřeboval postavit věž, tady kryšote. Ze zhora by měli už posílat, oh shit. Split. Moje splity nefungujou. Acknowledge. Pryč s tebou. Acknowledge. Moving out. Projeď to. Aha, tam se nedá, fuck. Ten tank jde za náma. Jsme ho vylákali. Co kdybych takhle vylákal všechny ty jejich tanky? To by bylo hazy. OK. Pojď ty šmejde. Ty vole, nenechá se. Teď schválně, jestli on jede zase zpátky do báze. Počkej, co to zkusit tudy má? Ty vole, máme 4 tanky normálně, jak je to možný? Jsme k tomu přišli. Hele, 4. Sem. OK. Obětuj se! Pojďte se stáhnout. Dokud sem nepošle plamenomečíky, tak je to docela dobrý. Zničili farmu. Zničili stodolní ulici. Ty krása už. To málem nebylo hezký. Jak tady mám provést ten útok? Ještě máme peníze. Co můžu postavit, to postavím prostě. A pak dáme v útok úplně se vším. Ideální by bylo zničit mu ten Harvester. Nějak se tam dostat. Split! Všechno, ty plamenomečíky hlavně. Všechno tohle. Zničte tu budovu. Otoč se. On by ho přejel. What? To mi neřekli, že může stavit další. Všechny elektrárny nebude mít elektřinu, nebude moc produkovat jednotky. Jo, hlavní budovu, všechno zničíme. Hej, a nejúčinnější jednotky, obyčejní vojáci. Háš, mejde, vole, kde máš to svoji budovu, kam jezdíš, co? Nemáš. Parchante.
Dobrá, tak teď musíme zničit ty obrané budovy. Nevím, jestli stačí tyhle budovy, a já mám pocit, že musím zničit úplně všechno tady. Naštěstí děla pěšákům tady toho moc nedělají. Jsem to dořekl. Jeden chudák zemřel. Ten byl určitě raněn smrtelně už předtím. Tak. Další jednotka do útoku. Airstrike ready. What? Airstrike? My jsme měli... No. My jsme měli dostupný airstrike? Chcete říct, že tahle mise byla o tom jenom se ubránit a pak poslat airstrike? Takže jsem to nemusel 4x nebo 5x restartovat, abych to dobil ručně? Silos needed. Za to vás pošlu přes Tiberiové pole zničit tuhle věž. To. Yes, na poprvé.